tolik pádů a tolik ticha bez konce. A tolik nevídané lsti. Jitra jsou jako neštěstí a málo kdo si toho všímá. Bylo nám jaro, léto, podzim. Brzy nám bude krutá zima a vítr v listí šelestí. Tuto 150. báseň o podzimu od Jana Skácela jsem citoval na podzim, na začátku té naší série úvah Bůh v karanténě. Na začátku toho podzimního šoku, že se to zase vrací. Na začátku zmatku a nejistoty, co teda vlastně přijde, jak jsme to zvládli nebo nezvládli. Citoval jsem tuto báseň jako projev přicházející bolesti, zmatku, temnoty, zimy. Jako projev, který volá po Velikonocích. Možná pamatujete, že potom jsme rozjímali tu nádhernou báseň Velikonoce 2020. Tu báseň, kde její autor stotožňoval Krista trpícího a zkříšeného se všemi těmi trpícími, umírajícími a, jak věříme, přijímajícími nový život dnešních dnů. Ale mezi temnotou, bolestí a Velikonocemi jsou ještě Vánoce. Mezi podzimem a jarem je zima, uprostřed které, aspoň v našich zeměpisných šířkách, uprostřed kteréžto zimy prožíváme to největší tajemství, ze kterého potom Kristova smrt a vzkříšení je pouhým rozvinutím toho, co už nám bylo darováno. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Věčné slovo, věčný syn, přebývající u otce a s otcem, totožný s Bohem, žijící v nejsvětější trojici jako hluboký vztah Otce, Syna a Ducha Svatého, toto slovo se stalo příbytkem uprostřed lidí. Rozbilo si svůj stan uprostřed nás, utábořilo se mezi námi, aby nám dalo domov. Stalo se součástí naší zimní krajiny. Jako lávka, která v zimě se táhne přes zamrzlou vodu, je překrytá sněhem, skoro neznatelná, možná na první pohled zbytečná, protože můžeme přejít po té zamrzlé hladině, ale kdo ví, jestli nás unese. V každém případě čekající na jaro, až v plné kráse zase bude sloužit pro přechod suchou nohou přes temné hlubiny jezera. To je obraz, který mě vytanul na mysli, když jsem přemýšlel, co nám všem popřát do nového roku. Je to obraz z Jana Skácelovy básně, kterou jsem vám už posílal v tom svém slově, které možná jste někteří četli na internetu nebo v mailu. Je to obraz té básně, která zní takto a jmenuje se Zimní krajina srdce. Na stromech černé plody zimy, země až na kost, prázdno, dálka. A zůstat sám a mezi svými, jak nad zamrzlou vodou lávka. Zůstat sám a mezi svými, jak nad zamrzlou vodou lávka. Pro mě to je úžasný obraz téhož, o čem zpívá svatý Jan ve svém prologu
a slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Ježíš se stal osamělou lávkou uprostřed svých. Stotožnil se s námi, svými, a přesto zůstal tak sám. Vzpomněte na Getsemani. A přesto i v Getsemanech je naděje, že po té lávce jednou někdo bude chodit, že už ji přestane odmítat. Že ta zamrzlá krajina jednou roztaje. A lávka zazáří v plné kráse a dokonce nás pozve, abychom se stali součástí této lávky. Ne té hlubiny, ve které se topíme. To je zvěst Vánoc. To je zvěst, která, myslím si, po celý rok nám může pomáhat objevovat ty prameny radosti, o kterých mluvil biskup Tomáš ve svém pastýřském listě na Nový rok. To je zvěst, která nám říká, že můžeme objevovat dárce, který je ponořen jako příbytek do našich příbytků a stává se součástí našich příbytků zcela neznatelně a je často rozpoznatelný právě a především a možná jenom na těch, kteří jsou kolem nás. Na těch, kteří nás obdarovávají, svou přítomností a také na těch, ke kterým jsme posláni, svou vlastní přítomností je obdarovávat. Tato lávka je rozpoznatelná ve skrytu našich vlastních lidských lávek jeden k druhému. Ať vás chci pozvat dnes v duchu toho druhého čtení, toho velkého chvalospěvu, pochvalen buď Hospodin, který je dárcem tolika darů, který i vás obdaroval svou vírou, svou živou láskou, kterou prokazujete druhým lidem. Chci vás pozvat, abychom společně viděli, kdo nás obdarovává, jak nás obdarovává. A skrze tyto dary, abychom prohloubili svoji touhu po dárci, svoji důvěru v dárce. Abychom se celý rok učili tomuto chvalospěvu, který je sycen díku vzdáním, který je sycen konkrétním děkováním jeden druhému a jeden za druhého Bohu. Tohoto chvalospěvu, který ústí do prosby, do touhy, aby se tento dárce dál rozšiřoval jako příbytek, jako lávka do všech našich životů a tak se společně jsme se mohli stávat lávkami, příbytky pro ty, kterým je ještě zima, který se ještě nedotkli těch pramenů radosti, kteří potřebují prožít tu dočasnou radost skrze dočasné dary, které my jsme jim schopni dát, aby se v nich probudila ta hluboká božská radost. Tak mi dovolte víceméně přečíst nebo maličko doplnit něco z toho, co už jsem vám napsal, protože to je moje díku vzdání za vás, pro vás. A to je moje pozbuzení, abyste takto děkovali jeden druhému dál a dál. A to je moje naděje, že skrze takovou tu vděčnost se bude v nás probouzet zkušenost s pramenem radosti, který nám nikdo nemůže vzít, i kdyby pole nevydala pokrm. A tak vám děkuju vám všem, kteří jste během minulého roku byli jeden druhému lávkami. Kteří jste byli pro mě lávkou, po které se mohl chodit, bezpečně chodit. Nebo možná křehce chodit. Chci vám poděkovat všem, se kterými jsme společně mohli být lávkou někomu druhému. Děkuji za chvíle, kdy jsme na jaře mohli společně objevovat nové cesty v téhle nejisté krajině, která zaplavila svět, nebo která se objevila pod povrchem dnešního zraněného světa. S velkou vděčností vzpomínám na encykliku Laudato Si, kterou jsme s některými z vás mohli číst a přijímat z ní obrovské pozbuzení a posilu, že v tomto zraněném světě je zaset Kristus, zkříšený Kristus. Jako semínko, které už hraší. Děkuji za letní měsíce potom, kdy jsme se mohli nadechnout. Možná trošku naivně jsme si mysleli, že všechno končí, ale mohli jsme se nadechnout, mohli jsme být spolu, třeba na farní dovolené nebo jinde. Mohli jsme si užít na chvilku toho starého dobrého společenství v rodinách,
ve farnosti. Ale děkuji také za podzim, kdy jsme se zase společně učili reagovat, možná v šoku reagovat na to, že to ještě není u konce. Reagovat na měnící se situaci, reagovat na všechny ty různé psy a plesy a nevím co všechno. A děkuji vám, kteří jste mi byli inspirací, že to stojí za to, že nemusíme dávat ruce do klína, nebo naopak zase nějak urputně bojovat proti všemu a všem. Zvlášť děkuji za adventní dobu, kdy pro mě několik z vás svojí účastí na rorátech a službou při nedělním mších bylo ohromně důležitou oporou na cestě až na práh Vánoc. I za ty z vás, kteří jste se nemohli účastnit takto fyzicky nebo služebně, ale spolu prožívali jste tyto nádherné chvíle ranních probuzení a nedělního slavení. Tam, kde jste byli, kde jste mohli být. Děkuji i vám všem starším a nemocným, kteří mě pozvali k vám domů, aby jsme se spolu mohli modlit. Nebo kteří zavolali, aby jsme se spolu mohli modlit přes telefon. Možná máte pocit, radši nebudu volat, radši se nebudu říkat o návštěvu, aby ho nezatěžoval. Ale víte, jaká to je pro mě potom vždycky posila, když jdu z takovéto návštěvy, nebo když končím takovýto telefonát. Když vy sami se ozvete. Děkuji také všem, kteří jste sami opakovaně telefonicky kontaktovali své starší bratry a sestry a byli jste jim z dálky na blízku. Byli jste pro ně kontaktem, aktivním kontaktem, který nečeká, až vy sami, nebo až oni sami se ozvou. Děkuji všem za pozbuzení, které také přišlo od rodin, od dětí, ze všech těch jejich kreseb a aktivit a tvoření a zpívání a vzpomínek. A společenství na mikulášské mši a při štědrovečerní bohoslužbě a při přípravě na to u vás v rodinách. Děkuji všem, kteří jste nevzdali to, že aspoň někdy s vašimi dětmi doma v tom prostředí, kde žijete, jste se s nimi mohli modlit před spaním, i když není náboženství. Že jste s nimi mohli v neděli vzpomenout na ty, kteří jsou v kostele, i když nemůžete do kostela. A děkuji také pastoreční ekonomické radě, se kterou jsme nedávno strávili celý večer čtyřhodinový, kdy jsme přemýšleli o ekonomice farnosti, majetku farnosti, o všech těch investicích a všech možných a nemožných věcech, které s tím jsou spojené. A mě už to fakt nebaví, ale to společenství s vámi mi pozbudilo, že to je zvládnutelné. Že tam jsou hlasy a ruce a mozky, které dají svou radu nebo své pozbuzení, nebo které seženou někoho nebo něco, co nám pomůže zvládnout tuhle tu chaloupku, aby nám nespadla na hlavu, aby nám tady už nepršelo, jako nám tak dlouho prší. Moc děkuju svým spolupracovnicím a spolupracovníkům z Fary, že jsme se letos učili být více týmem, i když možná na mě to moc velké důsledky nezanechalo, ale vnímám, že něco funguje nově letos. Děkuji i všem ostatním, kteří nepatříte přímo do toho farního týmu. To neznamená, že vaše služba je méně důležitá. Naopak, vaše nápady, vaše podněty, kdy jste někdy přicházeli sami, aniž byste čekali na prosbu o pomoc a nabídli jste, poradili jste, pozbudili jste. To pro mě byly tak důležité lávky a tolik jich bylo, že vám za ně ani nestačím jednotlivě poděkovat. Děkuji taky všem, kteří se staráte a starali jste se o to, aby nám tady v tom kostele, na Faře, v Žandově v kostele, ve farním penzionu, na Loretě, aby když to bylo možné a lidi tam mohli přicházet, tak aby jim tam bylo dobře, aby tam bylo čisto, aby tam bylo útulno, aby tam bylo krásno, jako teď tady. Ale také děkuji vám všem, kteří jste se o to teď starali doma ve svých rodinách. A samozřejmě jste nestíhali a nemohli jste stíhat něco navíc ještě tady v kostele. A to je dobře, že jste to dělali tam. Děkuji vám všem, kteří jste, ať už v kostele, nebo skrze online společenství, v osobní modlitbě,
v hloubce své vlastní bolesti nebo radosti čerpali sílu pro život tam, kde jste, ve svých rodinách, ve své práci, ve své škole, v sousedství, v občanských aktivitách. Něco z toho je vidět i v naší farnosti. Vytrvalé přicházení v pátek do uličky zavražděných na Tohoru, vytrvalá modlitba růžence. Ale kolik toho je neviditelného pod povrchem, to, co žijete vy tam, kde žijete. A samozřejmě děkuji taky každému, kdo jakoukoliv částkou, finanční částkou přispěl k tomu, aby naše farnost mohla žít a sloužit tak, jak žije a slouží během celého roku, ať už pravidelně nebo jednorázově. A děkuji společně s biskupem, jak vám to už mnohým napsal, za to, že mnozí z vás ve vaší nemoci, bezmoci, jste přinášeli tyto své bolesti Kristu v důvěře, že to má smysl. A mysleli jste na svědectví této farnosti, svědectví těch, kteří běhají po tom světě ještě rychleji než vy, a necítili jste se nějak upozaděni, protože jste věděli, že jste milované, trpící Boží děti. Prostě děkuji všem, kdo jste to ani za této podivné koronavirové zimy nevzdali a dal jste jeden pro druhého lávkami nad zamrzlou vodou. Možná se už z toho všeho cítíte trošku unavení. Možná vysílení. Možná se právě proto máte nyní o Vánocích a jsou ještě Vánoce. A nebo teďko po Vánocích, až příští neděle skončí. Možná se právě proto máte, můžete, smíte schoulit do Ježíšových jesliček a nechat se opečovávat. Odpočinout si. Pustit všechno z rukou. Když jsme o Veliké noci nebo o Štědré noci uvažovali o tom, že jsme to my, kdo se rodíme v těchto jeslích, že jsme to my, kdo jsme ukládáni do jeslí, zavenováni do plenek a Marií opečovávání mateřskou láskou. Znamením té obrovské otcovy lásky. Nechme si tuto zkušenost odpočinku. Možná právě pro tyto dny. Slavme šabat, to přestání, to spočinutí v Božím náručí, v té hloubce radosti, kterou možná ještě neprožíváme, ale která tam je. Můžeme se schoulit do Mariiny náruče a prostě nic nedělat. Zalézt si jako medvěd ke svému zimnímu spánku. Nebojte se nechat se poponést na Josefově oslu. Když si dovolíme nechat se takto opečovávat, když si dovolíme nechat se takto zavinout do plének, když si dovolíme položit se takto na chvilku do jeslí, nebudeme pak ve své radosti, pokoji a odvaze ke službě závislí na tom, jestli na jaře vykvetou či nevykvetou jabloně, a jestli na podzim pole vydají či nevydají pokrm. Budeme pak připraveni slyšet právě ono biblické motto, které biskup Tomáš vybral pro tento rok. I když fíkovník nevykvete a vinná réva nepřinese plody, i když zklame výnos olivy a pole nevydají pokrm, i když zmizí brav ze stáje a skot nebude v chlévech, já přesto budu jásat v Hospodinu, budu plesat v Bohu, svém spasiteli. Hospodin Pán je mou silou. Mé nohy učiní podobné nohám laní a zavede mě na mé výšiny.
Jaké divné světlo zůry na zem slétlo. Jak se správa šíří.